Předseda Senátu Jaroslav Kubera přijal do Ostravské fakultní nemocnice spolu se senátory za Moravskoslezský kraj Zdeňkem Nitrou a Petrem Kolibou. Podstatnou část své téměř dvouhodinové návštěvy věnoval setkání s vedením nemocnice a zástupci poradního sboru přednostů a primářů. Fakultní nemocnice je největší zařízení tady v našem kraji a myslím si, že ten význam té fakultní nemocnice poroste, protože je v tuto chvíli tendence k centralizaci a to prostě asi je nevyhnutelný směr. Pokud jde o zdravotnictví z hlediska odbornosti, tak skoro není co řešit a vím z jiných zemí, že nejsme žádný odloukánek, že jsme na špičce. Jiná věc je legislativní, kde bohužel lékaři dnes věnují enormní množství času vyplňování dokladů, zejména v souvislosti s dalšími předpisy, kdy se vyžaduje spousta souhlasů pro to, aby vůbec se konečně už dostali jsme se k té léčbě a to si myslím, že je úkol poslanců a senátorů, aby tomuto se snažili všemi způsoby bránit. Z budovy ředitelství se pak Jaroslav Kubera s doprovodem přesunul na onkologickou kliniku, která má jako jediná v zemi kybernetický nůž CyberKnife. Jsem rád, že si pan předseda senátu udělal v rámci jako své návštěvy v Ostravě čas na naší nemocnici, kde jsme mu chtěli nemocnici představit, jak vlastně vypadá a že jsme mu mohli ukázat jako jedno z nejvýznamnějších pracovišť, které jako je u nás jednak nejenom na severní Moravě, ale jako v rámci celé republiky. Na kybernetickém noži ročně odléčíme v současné době více než 700 pacientů a chtěli jsme se s tím pochlubit vlastně i centrálním politikům z Prahy, poněvadž jsme často obvinování, že tady v regionech se nedělá péče správně a dobře a intenzivně. Přednostové kliniky Jaroslavu Kuberovi potvrdili, že existence lékařské fakulty v Moravskoslezském kraji je důležitá i proto, že její absolventi v mnoha případech v regionu zůstávají a zajišťují tak chod zdejších nemocnic.